Zdravíme vás z Nýřan. Je 2. prosince, jsme na Nýřanském náměstí, kde zrovna začínají tradiční řemeslnické trhy. Za námi vidíte přípravu stánku. Už jste si tady dneska něco koupila? Ještě ne, ještě jsem to nestačila. Na koho se dneska nejvíc těšíte? Na svíčky. Co pro vás Vánoce představují? No, tak představují takový klid. Děkujeme, nashledanou. Dobrý den, jak se vám tady dnes líbí? No krásný, máme krásný počasí, takže zatím perfektní. Už jste si něco koupil? Zatím ne, já zatím koukám tady, my tady máme taky stánek jako dům dětí, takže zatím se tady rozklížím. Ráno jsem pomáhal stavět ty stánky, takže doufám, že se bude líbit. Kdo tu dnes vystoupí? Tak dnes vystoupí žáci ze základní školy, ze základní umělecké školy a nakonec vystoupí Heidi Janku. Tak jak se vám tady dneska prodává? Dobrý den, tak zatím dobře, sluníčko přeje, počasí pěkný, doufám, že to vydrží. Jste odsud nebo jste zdaleko? Z Prahy. Už jste tady někde prodával nebo jste tady poprvý? Čtyřikrát, jsme tady už po čtvrtý. Dobrý den, jak se vám tady dnes prodává? No je tady příjemně, krásný počasí, milí lidi. Jezdíte sem každý rok? Jednoročně. Odkud jste přijeli? Z Uherec. Jak se vám tady dneska líbí? No samozřejmě je to hezký počasí a akorát třeba možná i trošku i těch stánků by mohlo být více. Jste se dneska něco koupil? Koupil. V oběd. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou, já taky děkuju. Dobrý den, co jsi si koupil? O, zatím nic, já se tady tebe chvilku, tebe se rozlížím. A co si přijete k Vánocu? Já bych si nejlepší přijel auto na dálkové ovládání. Ahoj. Ahoj. Jak se dělí by vánoční trh? Hezký. A co, koupila jsi něco? Jo. A co? Svíčku. A líbí se ti? Jo. A jak se ti líbí stromeček? Hezký. Jo, tak děkuju. Tak ahoj. Ahoj. Dobrý den, prodáváte tady s dětmi? Ano, prodávám tady s dětmi. A co prodáváte? My prodáváme výrobky z pediku, prodáváme adventní věnce, které jsme dělali s dětmi, no tady je pedik, které jsme dělali s dětmi na kroužku, pak tady prodáváme výrobky malých dětí, které jsme vyráběli při pracovním vyučování. Aha, a koupila jste si už něco hezkého tady? Já jsem si koupila věnec, protože ho vyráběly moje děti, tak jsem si koupila ten věnec a potom jsem si koupila perníčky, protože je ty pekla paní učitelka zase, tak to jsem si musela koupit, ty mám ráda. A pečete na Vánoce sama? No to víš, že peču sama. A jak trávíte svátky? Nejradši s celou rodinou, takže se k nám sjede celá rodina, vnoučata a pravnoučata a všichni příbuzní, tak po Vánocích potom musím uklízet všecko znova. Tak děkujeme a veselé Vánoce. Vám taky přeju hezký Vánoce. Takže čau kluci, jak se vám líbí na našich vánočních trzích? Mně se to líbí dobře. Jo? Co jste si koupili? No, já jsem si nekoupil zatím nic. Jak to? No, protože nebyla žádná příležitost, ale jinak bych si koupil tady to hodně. Je tu hodně prima věcí, krásný je to tu. Těšíte se na Vánoce? No jo, hodně. Co chceš od Ježíška? Xbox. Dobře, tak děkuju za rozhovor. Dobrý den, paní místo starostko. Dobrý den. Kolikátý ročník trhu se u nás koná? 7. Jakým způsobem vybíráte prodejce? Prodejce vybíráme tak, že už leta jsou tady stejný a potom kdo se ozve, protože když jsem kontaktovala prodejce třeba v Plzni nebo na různých trhách, tak se moc nechtí, že jednodenní trh se jim nevyplatí. Na jaké vystoupení se nejvíce těšíte? Já se těším na všechny vystoupení, jak na základní školu, tak na Zušku, tak na Heidi, na všechny.
vystupovala, tak bych se tě chtěla zeptat, jak se ti tady vystupovalo. A jo, docela dobrý, až na to, že mi nějaké konci mrzly prsty, ale jinak to bylo. Mm-hmm. A pečete doma cukroví? Jo, pečeme, no. A těšíš se na Vánoce? Jo, těším. Těším. Jak se vám líbí na našich vánočních trzích? Já se přiznám, přijela jsem před chvilkou, protože v Praze byla zácpa, takže jsem si to ještě nestačila prohlídnout. Nicméně já si myslím, že z toho jeviště to všechno uvidím a pak vám řeknu, ale určitě to bude nádhera. Pod kostelem, příjemně lidi, prostě pohoda. Budete péct nějaké vánoční cukroví? Já to neumím, takže nebudu. Dobře, máte nakoupené dárky pro své blízké? Mám. Volila jsem internet, takže přišel ten hlavní dárek, přišel už včera, takže už jsem spokojená. Koukáte na vánoční pohádky? Jistě. Vezmu si kapra a koukám. A kterou máte nejraději? Mně to je jedno. Hlavně ta pohádka musí skončit dobře. A dodržujete některé vánoční tradice? Jo, šupinky a peníze pod talíř a že se nesmí vstávat od vánočního stolu a že se celý den nesmí jíst, abych viděla zlaté prase. Za těch hodně let, co už žiju, jsem nikdy nic nejedla a stejně jsem to zlaté prase nikdy neviděla. Tak děkuji za rozhovor, ať se vám podaří vaše vystoupení. Naschledanou. How do you do? Dobrý den. Hele, chtěli, kam to jdem? Jdem za humna, tamhle ven. A pak ještě dál. Se po cestách padá na ně zlatý prach. How do you do? Dobrej den. Bonjour, oh la la. Přejeme vám krásné Vánoce a šťastný nový rok.